Florence Nightingale byla anglická ošetřovatelka, autorka odborné literatury a průkopnice srovnávací lékařské statistiky. Pomohla snížit úmrtnost pacientů v nemocnicích řady zemí a založila první zdravotnickou školu pro dívky. Je pokládána za zakladatelku moderního ošetřovatelství jako vědy. Působila během krymské války, kdy po večerech chodila kontrolovat raněné a tak si vysloužila proslulou přezdívku Dáma s lampou. Co teď děláte? Já si dezinfikuju ruce, abych je měl čistý. Tak to jsem vždycky chtěla. No a my na to máme mnohem víc prostředků. I teďka koukejte. Skvělý. Pane doktore, můžu vás poprosit? No, můžete mě poprosit, ale já nejsem pan doktor. A kdo jste? No, já jsem taky sestřička. No, už to dneska dělají chlapi tuhletu práci. Tak to jsem ráda. Dobré ráno. Já vám tady otevřu okno, aby tady byl čerstvý vzduch. Tak slečno Kornienko, jak se máte? Мне очень плохо спала, у меня очень сильно живот болит. Já se omlouvám, já vás vůbec nerozumím. Очень сильно живот болит, давит сильно слева, очень Ještě живот jednou? болит. Живот A mluvíte болит. česky? Я не понимаю, о чем. Sestřinko, pojďte mě pomoct, prosím. Jo, dobře, tak já už jdu. Ano, co se děje? Dobré ráno. Tak paní nerozumí česky. Jo, no, ona je paní cizinka. Hele, já vám překladáš, tak to přeložíme. Mohla byste mi to říct znova? U mě život bolí. Tak, hele, a tady si to přeložíme a... Aha. Tak bolí břicho. Co to děláte? To už nemusíte brát takhle, dneska mám pračky. Koukejte. Mám pračku? Tak to. Hodíme. Dobře. Dnes je 12. května. 12. května roku 1820 se Florence Nightingale narodila a na její počest se slaví i Mezinárodní den sester. A my tímto přejeme všem sestřičkám vše nejkrásnější.